Tak není čas ztrácet čas. Přichází druhá sekce. Poprosila bych všechny, kteří ještě pijí kávy, občerstvují se, případně vidí, že máme někoho za rohem, máme tam zadu nějaké telefonující, ale to je v pořádku. Máme tady druhou sekci energie a je to z toho důvodu, že samozřejmě odpady a jsou tam stavby. Energie, Vojti. Stavby přijdou v zápětí. Je to takový malé lákadlo na to, co přijde po sekci energie, ale přichází energie. Děkujeme za praktický poznatek. Mluvili jsme tady včera o odpadech. Nakousli jsme energetické využívání odpadů, tak to se samozřejmě nabízí jistá souvislost. Nezbytné ale zmínit, že města, obce a energie, to je téma, které jde ruku v ruce. V první sekci voda bylo zmíněno, že významným spotřebitelem vody v České republice je energetický sektor, zhruba 70% z průmyslových aktivit je energetika. A možná právě řešením a příležitostí může být moderní energetika. Prvním naším řečníkem v tomto bloku je Martin Sedlák se Svazu moderní energetiky. A já bych byla ráda, když by se s námi Martin podělil o aktuální trendy, o praktické informace o tom, jak si ty obnovitelné zdroje energie u nás v České republice stojí a jak třeba mohou obce tomuto trendu napomoci. Protože si myslím, že všichni velmi aktuálně sledujeme názor našich politiků na to, kam by energetika měla směřovat. Myslím si, že to není úplně něco, s čím se slučují principy cirkulární ekonomiky a moderní energetiky, takže je to velkou výzvou a myslím si, že Daniel Pavlus v prvním bloku udělal krásné antré svazu, který se snaží ten nový vítr moderní energetiky přivát i do České republiky a že snad prý můžeme být jedna z pěti zemí, které budou diktovat v budoucnu trendy. Je to vůbec možné? Možné je určitě všechno. Příležitosti jsou otevřené a čekají na nás. Já věřím, že přístup českých ministerstev se začne postupně upravovat a budou také klást větší důraz na možnosti rozvoje decentralizované energetiky a především dekarbonizace. Ono to naštěstí není tak úplně špatné. V České republice dlouhodobě běží program Nová zelená úsporám, který podporuje rozvoj energeticky soběstačných domácností. Stejně tak Ministerstvo životního prostředí v rámci operačních programů pro životní prostředí podporuje města a obce také ve výměně zdrojů jak tepla, tak od minulého roku je tam otevřena příležitost podpořit výstavbu fotovoltaických elektráren na veřejných budovách. Stejně tak Ministerstvo průmyslu má otevřenou velmi zajímavou výzvu v rámci operačních programů pro podnikání i inovace na podporu nízkouhlíkových technologií, nákup elektromobilů a věřím, že v létě přibude opět další výzva, na základě které bude možné investovat do nových fotovoltaických elektráren určených pro vlastní spotřebu v rámci podnikových areálů. To je to současné klima, aspoň to pozitivní. Bohužel tam, kde proměna energetiky jako nezadržitelný trend Česká republika vyčkává, tak je nějaká dlouhodobá vize. Česko má státní energetickou koncepci z roku 2015, která otevírá sice prostor pro určité navýšení podílu obnovitelných zdrojů, ale bohužel současná vláda připravila integrovaný klimaticko-energetický plán do roku 2030, který má daleko nižší podíl nárůstu obnovitelných zdrojů, zejména v elektroenergetice, než je právě platná státní energetická koncepce. Takže je nutné diskutovat jak s politiky, tak úředníky o tom, jakým způsobem může Česko přistoupit k dekarbonizaci, tak aby jak občané, firmy, tak města a obce mohly využívat příležitosti ve stále levnějších obnovitelných zdrojích. Fotovoltaika je právě symbolem zajímavým v rámci moderní energetiky. Náklady klesly o 80% od roku 2010. Začínají se v Evropě objevovat první projekty, které by mohly fungovat v rámci trhu dokonce bez jakékoliv podpory. Jsou to velké solární parky. V České republice už jsou také určití investoři, kteří nad tím začínají přemýšlet, jestli by to náhodou neriskli bez jakékoliv podpory, pokud by jim Ministerstvo průmyslu a obchodu dalo zelenou
a mohli se pustit do výstavby nových fotovoltaických elektráren. My ten podíl obnovitelných zdrojů budeme rozhodně potřebovat. Po roku 2030 se začnou odstavovat uhelné elektrárny a budeme muset hledat výkon, jakým způsobem fosilní zdroje nahradit. A podle nás, podle Svazu moderní energetiky, by to právě měla být decentralizovaná energetika, založená na investicích do obnovitelných zdrojů, akumulace energie, chytrých sítí a dalších řešení. Tenhle graf právě krásně ukazuje situaci v Česku. Podíl obnovitelných zdrojů v elektroenergetice rostl do roku 2013. Ten poslední růst byl daný výstavbou bioplynových stanic. Sic bohužel hodně zaměřených na využití kukuřice, namísto toho, aby to byly odpadové bioplynky. Ale od roku 2013 vidíte, že ten podíl stagnuje právě na 13%. Přitom, pokud se podíváme do zahraničí, a není to jenom jako velmi často zmiňované Německo, které dlouhodobě sází na rozvoj obnovitelných zdrojů, ale také například pobaltské státy, které aktualizovaly vlastní energetické koncepce a vsadily právě na roli aktivních spotřebitelů energie, jak v domácnostech, městech, tak firmách, jako jejich symbol energetické nezávislosti na importu paliv z Ruska, tak například Španělsko, které během minulého měsíce prezentovalo jejich vizi klimaticky neutrální energetiky do roku 2050, která opět sází především na decentralizovanou energetiku a obnovitelné zdroje, postupný ústup od automobilů využívajících ropu k elektromobilitě a dalších nástrojů, jako je energetická renovace jak veřejných, tak soukromých budov. Je to ta jako dlouhodobá vize, která české energetice chybí, tak aby jsme se z těch 13% mohli posunout někam nahoru. Svaz moderní energetiky je subjekt, který spolupracuje s jednotlivými asociacemi v oblasti moderní energetiky, tak velkými firmami. Právě to, kam by Česká republika mohla jít v obnovitelných zdrojích nahoru do roku 2030, v tom krátkodobém horizontu, například debatujeme s kolegy z ČEZu. Využíváme jejich analytický materiál, který říká, že do roku 2030 by Česko mohlo bez problémů zdvojnásobit podíl obnovitelných zdrojů na nějakých 23-24% s tím, že díky tomu, že právě technologie obnovitelných zdrojů, ať už jsou to právě ty často zmiňované fotovoltaické elektrárny, tak větrné turbíny, anebo právě bioplynové stanice, jsou stále ekonomicky dostupnější, tak by již ten další rozvoj obnovitelných zdrojů v příštím desetiletí nezatěžoval spotřebitele energie nějakými enormními částkami. Právě to skoro zdvojnásobení podílu by, pokud by zůstala současná hladina cen silové elektřiny na evropské burze, vyšlo na nějakých 6 miliard. Když to porovnáte s tím balíkem, který Česká republika, respektive spotřebitelé, musí platit na obnovitelné zdroje investované v minulosti, tomu až neregulovanému překotnému rozvoji kolem roku 2010, tak jsou to velmi krásná a výhodná čísla. Právě především v porovnání s náklady, které nás stojí ročně využití fosilních paliv v podobě externích nákladů, v škodách na zdraví, krajině, v důsledku klimatických změn. Další efekt, který bude postupně proměňovat energetiku, je cesta z dola. Určitě jste zachytili studentské hnutí, které se hlásí k tomu, aby politici připravili plán na naplnění pařížské klimatické dohody. Je to asi ta nejviditelnější část proměny mladé, uvažování mladé generace, ale i tyto trendy dlouhodobě zachytáváme i v průzkumech názoru veřejnosti, také v České republice, že mladá generace, které se často říká generace Z, je daleko citlivější na témata životního prostředí, ochranu klimatu, vztah velkých korporátů k tomu, jakým způsobem přistupují k environmentální politice. Dá se očekávat, že s nastupující mladou generací bude větší požadavek jak na stát, tak firmy, aby byly daleko odpovědnější v oblasti přístupu k životnímu prostředí a využití obnovitelných zdrojů. Je to právě také vidět v rozhodnutích velkých mezinárodních společností, jako je Facebook, Google, Apple a další, kteří se přihlásili k tomu pokrývat svou spotřebu
nákupem energie z obnovitelných zdrojů. Těch globálních společností, které jsou lídry na trhu, je dneska téměř 200. Patří mezi nimi i IKEA, na jejíž nábytku sedíme, ale také velké automobilky jako GM a nebo indická Tata Mobil. Můžeme podobnou strategii najít také u automobilky Volvo, která chce být klimaticky neutrální do roku 2025 a nabízet v každé modelové řadě jeden elektromobil, tak aby právě přispívala k dlouhodobému snižování emisí v rámci automotiv. To je důležité téma také pro Českou republiku. Český průmysl je v oblasti automobilového průmyslu právě na produkci automobilů anebo komponentů pro automobilový biznis velmi závislý. 9% českého HDP právě připadá na automotiv. Ve chvíli, kdy my nezvládneme transformaci směrem k daleko citlivější výrobě na přístup ke klimatickým změnám, respektive dekarbonizaci, anebo elektromobility, autonomního řízení a dalších smart prvků v rámci mobility, tak může česká ekonomika dostat poměrně velké rány, které se pak logicky promítnou i do společnosti, vzhledem k tomu, kolik lidí pracuje v českém automotiv. Já možná už mluvím docela dlouho, máme tady další speakery, tak to by byl můj úvodní komentář k tomu. A už vím, který mikrofon nám vyšel energeticky, tak doufám, že nevadí, že polovina energie, která půjde do tohoto mikrofonu, tak bude opět z hnědouhelných elektráren, brzy tomu snad bude jinak. Mě by zajímalo, Martine, my jsme se bavili o příkladech dobré praxe v České republice, protože ty jsi mluvil o decentralizaci a ono, samozřejmě všichni víme, že decentralizace je opak centralizace a budeme tady ještě o tom mluvit v dalším příspěvku kolegy z UC, pana Kuzmiče, který bude představovat mikroelektrárnu Wave, ale proč třeba takovéto příklady jsou dobrým řešením pro města a obce? Mluvíme totiž o přechodech na obnovitelné zdroje. Najednou je tady biomasa. Já když jsem dala sdílet příspěvek o tom, že elektrárna Wave, kterou USIP vytvořil a představil, bude představena i na konferenci Odpad zdrojem, tak jsem tam dostala několik komentářů, jestli se řeší i částice k PM2,5 a tak dále znečišťující prostředí a zároveň co s CO2, protože když se spaluje biomasa, tak samozřejmě dochází k úniku toho navázaného CO2. Je to správné řešení? Co si o tom myslíš? CO2 se zase spoliká při růstu těch rostlin. Může být horší právě ty poletavé částice, které taky při spalování vznikají, ale předpokládám, že pánové z USIBu na to budou mít odpověď, jakým způsobem čistí právě vypouštěné spaliny z tohoto z toho zařízení. Za mikroelektrárnou Wave v rámci USIBu stojí mimo jiné taky Jakub Maščuch, s kterým ve Svazu moderní energetiky spolupracujeme na tématu decentralizace. Co je zajímavé, tak právě tohoto zařízení dobře může fungovat v rámci obcí díky tomu malému nebo střednímu výkonu a určitému modelárnímu řešení. Výhoda je, že je to samozřejmě kogenerační režim, to znamená efektivní využití paliva jak pro výrobu elektřiny, tak tepla. Dobré zařízení pro například obce, které mají propojenou síť v rámci svých veřejných budov, škol, kulturáků nebo pečovatelských domů. Je to určitá alternativa k bioplynovým stanicím, pokud by tam nebylo dostatek krmiva pro bioplynovou stanici anebo problémy se svozem a podobnými věcmi. Takže projekt, který je zatím v pilotní fázi, z první instalace byla představena zhruba před měsícem na Opavsku. Uvidíme, kam se to kolegům z USIBu podaří tlačit dál. Ale samozřejmě to není jediný projekt příkladů dobré praxe. Máme jich v České republice naštěstí víc právě v oblasti decentralizované energetiky. K dalším patří logistický areál společnosti Adler v Ostravě. Už předchozí realizaci si vyzkoušeli v jejich zařízení v Ústí nad Labem. Je to opět zase zajímavé propojení jednotlivých technologií v oblasti decentralizované energetiky, fotovoltaika, kogenerace,
stejně tak chytré řízení v rámci letosvětlení, které směřuje k úsporám v oblasti elektrické energie, ale také pomáhá zvyšovat kvalitu pracovního prostředí, protože buď tam není přesvíceno, anebo zbytečná tma pro dané pracovníky, takže to jde ruku v ruce s smartifikací biznesu. Mě možná jenom napadá, mluvili jsme tady v první sekci o kůrovcové kalamitě. Aktuální situace je taková, že se nestíhá ani vytěžovat dřevo z lesů, protože je nedostatek nejenom techniky, ale bohužel i pracovní síly. Málo se o tom mluví, ale vzhledem k nízké míře nezaměstnanosti v České republice, tak se lesníci potýkají se skutečně velkou fluktuací, nedostatkem, a to i kdyby měli zájem o zahraniční pracovní sílu, tak ten proces vyřízení je tak extrémně dlouhý a kůrovcová kalamita bohužel nepočká. Málo kdo ví, že když se nevytěží kůrovcové dřevo, tak v lesích může skutečně podlehnout zkáze, tak možná je to doplňující možnost, jak ne možná dlouhodobě, ale v krátkodobém hledisku ten materiál využít nyní. Já děkuji za úvodní prezentaci. Dovolila bych si předat slovo paní Zezulkové z Národního centra energetických úspor, protože zdá se zcela logické, pokud se bavíme o energetice, že bychom měli řešit i úspory a že by to mělo být téma číslo jedna, ale ono to vypadá, že to tak úplně není. Mohla byste nám sdělit, jaké jsou trendy a možná i nainspirovat zastupitele obcí, případně společností, které s obcemi spolupracují, jak se na ty úspory dívat více jako na příležitost a možná na ně v rámci té prevence do budoucna pohlížet jako na velmi, velmi zajímavou příležitost a možná i nezbytnost? Tak hezké skoro poledne. Děkuji organizátorům za pozvání a Soni za to, že vlastně dává ve známost podněty, které jsou opravdu nové a ten mainstream tady ještě zatím chybí. Já jsem zhruba 2 roky vlastně v instituci, která je velmi mladá, je vlastně založená z podnětu ČEZu, Hospodářské komory a Svazu města obcí, aby vstoupilo ve známost to, že vlastně energetika by měla být jedním z klíčových elementů při plánování města obcí. Já musím říct, že pocházím vlastně z komunální sféry, takže mám zkušenost s tím, že když se plánuje regionální rozvoj, místní rozvoj, navazuje se na různé koncepce evropského charakteru s cílem, abyste potom měli ty patřičné strategie na získávání dotací, tak je pravda, že ta energetika hraje vlastně okrajovou roli. Ona nikdy nebyla součástí doposud těch hlavních zpracovávaných dokumentů. Je to prostě oblast, o které se zkompetenčně, jako by to spadalo do oblasti, dejme tomu, krajského úřadu, ale vás nic nenutilo k tomu se na tu energetiku dívat jinak. A právě Národní centrum, nebo on asi spíš víc Martin teďka, jako by měl se snažit v rámci moderní energetiky ten pohled měnit. A já bych chtěla, aby z Národního centra se stal jakýsi navigátor, národní navigátor těch úspor a říkal, jakým způsobem by to šlo realizovat. Jak sami vidíte na tom grafu, tak vlastně 75% vyrobené energie se spotřebovává ve městech a z toho víc jak 40% v budovách. Já si myslím, že to číslo bude čím dál tím větší. Já jsem včera absolvovala nějakou akci v Jihlavě s tématem vize moderního města, kde byla prezentována právě ucelená řešení na automatizaci budov, a tam jsem pochopila, že v podstatě té energie spotřebované v budovách bude potřeba velmi mnoho. To, co nám zatím brání, tak si myslím, že je to, že to nemá v podstatě tu politickou podporu. Já teďka nemám přehled, kdo v sále z vás tady je starosta nebo zaměstnanec městského nebo obecního úřadu, ale v roce 2017 Svaz města obcí zpracovával analýzu potřeb pro nastavení nového programového období a samozřejmě i národních dotačních titulů. A mě ten výsledek velmi fascinoval, ale bohužel negativně, protože tam ty potřeby byly ukázány stále na tu klasickou infrastrukturu a je jasné, že ve 4letém období každý starosta chce na prvním místě spravit chodníky, místní komunikace, hřiště a v podstatě myslet na něco, co je ve své podstatě svým způsobem i komplikované, i z titulu zadávání veřejných zakázek. Takže vlastně to odkládám někde bokem, až na to bude čas.
při zpracování té analýzy vlastně ze strany svazu města obcí na národní úroveň, což je Ministerstvo pro místní rozvoj, potažmu potom do Bruselu, došly požadavky opět na úplně tu klasickou infrastrukturu. A při mém dotazu, proč vlastně tam není něco z oblasti klimatických změn, energetických úspor, smart city, tak starostové řekli, napřed musíme pokryt bazální potřeby a potom teprve můžeme myslet na něco jiného. Já si myslím, že je to trošku o tom, o té změně toho přemýšlení. Určitě vy všichni, kdo se sem přijeli, tak už jste vlastně na té vlně toho nového myšlení. Jenom jako perličku řeknu, že jsem se při debatě s panem Kristem, což je předseda Národní sítě místních akčních skupin, bavila, že mají zajímavý projekt s Karlovou univerzitou na změnu mainstreamu myšlení starostů. Se mi velmi líbilo. Budu chtít vidět, co tam nebo jakým způsobem to probíhá. Takže, aby se nám dařilo lépe, tak v podstatě by se ta energetika měla stát jednou z priorit při plánování obce i města politické reprezentace. Bohužel zkušenost je taková, zejména z těch velkých měst, že je to někde na okraji, že je to zatím na okraji zájmu. Tím pádem vlastně chybí energetický manažer, který by to měl v podstatě všechno na starosti. Já jsem v loňském roce měla možnost díky programu EFFECT, což jsou národní dotační peníze, které doporučuji, já se o tom ještě jednou zmíním potom na závěr, tak jsem měla možnost objet naši republiku a udělala jsem takovou zkušenost, že se vlastně opravdu s tímto tématem zatím vlamujeme do zavřených dveří. Pro mě to byla docela jakoby nová zkušenost, jakoby, že něco, co ve své podstatě by těm starostům nejenom, že ušetří, ale zároveň vlastně tím pádem vygenerují finanční prostředky, což by jim vlastně mohlo sloužit k pokrytí těch jejich základních potřeb. My jsme v rámci toho měli možnost vydat tady tu brožurku. Já jsem pár kousků přivezla, kdyby měl někdo zájem, je tam úplně lapidárně popsán postup, jak na to, protože to, co se ukazuje, vy než podáte projekt, který vám umožní čerpat z dotačních titulů, tak musíte vlastně zpracovat nějaký posudek, nějaký audit, což už jsou na začátku vložené finanční prostředky a vy vlastně samozřejmě nevíte, jestli na konci toho všeho snažení bude nějaký dotační titul. Samozřejmě mě zajímala situace v komparaci, jak je to bezprostředně v zahraničí u našich sousedů. Vezmu si za příklad Dolní Rakousko. Tam je povinnost zákona mít každá obec nebo sdružení obcí svého energetického manažera, což znamená, že Dolní Rakousko má 500 energetických manažerů. Vemte si, u nás v podstatě možná 10 měst i krajů dohromady má zcela funkčního energetického manažera. Je fascinující, že ani město Praha nemá energetického manažera. Takže já si myslím, že v této oblasti je obrovská jako škála potenciálu a možností a můžeme se na to podívat jako na možný právě zdroj financí na něco užitečnějšího. Zajímavou zkušenost jsem udělala, kdy byl veletrh Amper minulým nebo předminulém týdnu v Brně a na jedné konferenci, která se věnovala Smart City, sedělo na 100 lidí a z toho bylo asi 80 starostů a 15 minut poté následoval workshop s tématem energetické úspory ve veřejných budovách, který moderoval Jaroslav Klusák z Litoměřic, náš takový guru na energetické úspory a energetický management. A v té samé místnosti 15 minut poté sedělo 5 uchazečů nebo 5 zájemců. Takže jsem si říkala, že téma energetických úsporných opatření zní neatraktivně, sofistikovaně. Tím pádem jsem si teďka dala za úkol vymyslet tomu, tak jako tady Soňa vymyslela odpad zdrojem v rámci cirkulární ekonomiky, tak jsem si říkala, i tady pro tuto oblast čeká v první řadě asi by zličtění nebo úplně nějaký
prostě lapidární popis toho, o co tam vlastně jde. Já do toho možná jenom skočím. Máte velkou pravdu v tom, že když bylo zasedání grémia paní ministryně pro místní rozvoj na oblast Smart City, tak se tam samozřejmě setkali zástupci největších firem, které zajišťují ty chytré služby a já. Takže to bylo takové jako velmi vtipné. A já jsem říkala, my spolupracujeme se spoustou obcí, spoustou starostů, pro které to Smart City je tak daleko a vlastně se pořád snaží a neuvěřitelné množství času dají tomu pochopení všech těch technologií, jak by měly být skutečně chytří, že možná jim uniká ta základní podstata toho, o čem mluvíme často na odpad zdrojem. Hned vám dám slovo. A nemyslím to ve zlém k těm starostům, ale máme tady 6,5 tisíce obcí a najednou je trendem být smart a já mám pocit, že spousta těch starostů se nějak snaží a zjišťují a lidé na to dobře slyší, chtěli by mít chytrá města, ale co je vlastně úlohou chytrých měst? Možná dělat kvalitní prostředí pro lidi, dělat pro nás taková města, abychom ani nezaznamenali, že ta infrastruktura funguje, protože všechno jde tak hladce, že to město většinu té práce a toho prostředí vytvoří za nás. Ale rozhodně máte pravdu v tom, že pokud se mluví o úsporách, tak já si doteď pamatuju, zhasínej světla, zavírej okna, vypínej vodu, nesvíťme prostě nebo netopme Pánu Bohu do oken. A to jsou taková základní opatření u jednotlivců, ale teď se dostáváme na úroveň těch budov a dostáváme se do těch veřejných zakázek, které vy jste nakousla a my jsme tady o tom včera hodně diskutovali v rámci cirkulárního veřejného zadávání, protože poptat ty služby tak, aby byly skutečně efektivní, zejména v odpadovém hospodářství, je extrémně náročné. Chtít postavit budovu cirkulárně, to by člověk měl pocit, že najednou bude muset být expert na cirkulární ekonomiku a on je to opak. Ono stačí poptat služby, dát jim prostor v nějakém soutěžním dialogu služby firmy, aby přišli s nějakým dobrým řešením, ale zároveň my musíme umět dobře poptávat a oni musí dobře nabízet, abychom se potkali uprostřed a nemuseli my jako starostové rozumět environmentálním nebo energetickým tématům, být na všechno manažeři, být skutečně zkušení a velmi souhlasím s tím, že by to možná chtělo zličtit. Jenom velká škoda, že jste tady s námi nebyla večer, protože večer byla velmi kreativní nálada, takže možná se pokusíme ještě pozbírat ty střípky a dodat nějaké tipy, ale vy jste to chtěl okomentovat. Takže jste dospěli k nějaké novelizaci. Budeme to muset trošku, já možná tady nebudu ani zveřejňovat ke všemu, čemu jsme dospěli včera večer. Ale rozhodně zličtění je správné slovo. A já se nejsem jistá, jestli funguje ten mikrofon. Bude fungovat. Slyšíme se? Dobrý den, tak já jsem starosta 15-tisícového městského obvodu v Ústí nad Labem. Když tady poslouchám, jak se hovoří o starostech, tak mám výhodu, že v těch technologiích jsem znalý. A narážím teďka na úřadě na velký problém, že zkrátka ten úřad je zavalen tou běžnou agendou. A i přesto, že se snažím opravdu protlačovat moderní technologie, úspory, dešťovou vodu, fotovoltaiku, biomasu, odpady, tak narážíme opravdu na ten provoz toho úřadu, kdy ti úředníci, když jim dávám ty úkoly, jakože tomu rozumím, sám to doma využívám, dotace hojně využívám, takže vím, že to není tak složitý, ale pro ty státní úřady je to někdy opravdu složitý. A ty úředníci, když jim dávám ty úkoly, pojďme udělat dešťovou vodu, tak je to strašlivě komplikovaný. Ty úředníci prostě mají spoustu své agendy pro občany, aby opravovali chodníky, uklízeli a podobně. A když já jim dám teďka, se mi dal úkol, udělejme nádrže na dešťovou vodu a pojďme splachovat dešťovou vodou, tak je potřeba najednou udělat studii proveditelnosti, jestli vůbec to lze. Pak musíme udělat projekt, který zkrátka taky spolíká nějaký prostředky. A pak se to musí zadraho všechno zbudovat a návratnost je opravdu mizivá. Takže já tam začnu utrácet veřejné prostředky na věci, pro které spoustu lidí nemá vůbec pochopení a radši by měli vyměněný koše, uklizeno před školou. Jo, a to je jedna z věcí, jenom ta dešťová voda. Ještě je tam spousta dalších věcí, které lze dělat, třeba nabíječky pro elektromobily. A fakt se potkáváme s tím, že ochota těch politiků tohleto podporovat prostě není. A já to vnímám a už mi to hodně lidí řeklo, že pokud půjdu dál touhle cestou, to znamená, budu se snažit tyhle ty technologie podporovat a snažit se šetřit tu přírodu z pozice starosty, tak je to politická sebevražda. Tohleto slovo už jsem slyšel několikrát a spousta lidí mě na to upozorňuje a mě to nevadí. Já prostě tou cestou jdu a klidně spáchám veřejné harakiri.
Jo. No, to máte můj obdiv teda. A směřuju k tomu jako velmi rychle, jak mi některý mý političtí partneři jako říkají, že fakt tomu směřuju hodně rychle. A já jenom čekám prostě, kdy to přijde a buď si to užiju tak, že se mi něco povede změnit, a pak mě to nevadí, že to harakiri jako proběhne. A nebo ne, nebo to přežiju prostě. Nebo to přežiju. Každý průkopník to měl vždycky těžké. Jako je fakt, že ten leadership je potřeba při zavádění něčeho nového i v rámci toho úřadu. Já jsem vyslechla debatu o tom, že nejsou energetičtí manažeři a pak se ukázalo, že tam, kde jsou a jsou letití, tak brání politické reprezentaci k jakýmkoliv změnám, protože se přece to tak vždycky dělalo a vždycky to tak fungovalo. Takže oni prý jenom čekají, až ta čtyřletka uteče, aby si zase jako řekli, přežili jsme to, jedeme v nastavených kolejích a jakoby překonat tady tuto fázi, o které vy hovoříte, tak já si říkám, že žijeme teďka právě v té turbulentní převratné době, kde takovýhle piloti jako vy jsou prostě nezbytně nutní. Já možná k tomu dodám, že je hrozně důležité tady těm starostům nebo zastupitelům, jako jste vy, dodávat podporu. Protože my se často potkáváme na konferencích tohoto typu s lidmi, kteří jsou odhodlaní, ale mají vždycky pocit, že jsou jediní a že vlastně se tady potkávají s takovou nějakou skupinou podobně laděných lidí a trošku načerpají energii, že ano, jde to. My se v institutu a myslím si, že můžu mluvit jak za Svaz moderní energetiky nebo za Alianci pro energetickou soběstačnost snažíme podporovat a vyzdvihovat tyhle příklady a dělat z toho trend a dělat to, jak se říká v uvozovkách, sexy. A myslím si, že je tady hrozně důležité to, co řekl pan Sedlák ve smyslu role mladé generace. Protože nemůžete udělat jako politická reprezentace nic horšího, když přijde, a byla jsem toho svědkem minulý týden na zasedání výboru životního prostředí v Praze, kdy přišli mladí apelovat na to, aby Praha vyhlásila klimatickou krizi. A to z toho důvodu, že skutečně to změna klimatu se blíží, nenápadně o sobě dává vědět a evropská města a další aglomerace se přidávají k tomu, že vyhlašují tímto memorandem a víceméně jsme došli k tomu, že všichni, a to je jako co? A co máme napsat? A je to nějaká deklarace? A je to závazné? Nebo jakou to má formu? Jsou tady někdo právníci? Co s tím máme dělat? A ty studenti říkali, ne, to není závazné, ale to je impuls pro to, aby jakákoliv energeticky úsporná opatření, klimatická, nakládání s vodou, aby měli zelenou, ale od celého toho města, aby jsme všichni jako společnost vnímali tu výzvu. A když pochopili, že se to nikam nepohne, tak oni říkali, děkujeme za pozornost a stavkujeme dál. A mě hrozně pobavilo, že když v novinách byly zprávy, v Praze do ulice vyrazily stovky studentů. Nebyly to stovky, dámy a pánové, stály všechny tramvaje a byly to tisíce studentů, byl to nekonečný dav, který zaplnil národní, jsem šla do kanceláře, tak jsem si říkala, tak myslela jsem si, že půjdu podpořit malou stávku a tam jako ten dav vás úplně shrnul. A ta generace mluví jednoznačně, že cokoliv budou řešení, která budou mluvit o nějakých úsporách a budou skutečně environmentální, tak to ti mladí lidé chtějí. A myslím si, že jsou to i lidé, kteří jsou teď na vysokých školách, nejsou to jenom středoškoláci. Tady to uvědomění, které probíhá za poslední dva roky, je neuvěřitelné. Když se pojáme na soutěž Český ostrovní dům nebo další studentské architektonické soutěže, tak je to krásný impuls, že si myslím, že brzy do těch funkcí, možná těch nových energetických manažerů, se dostanou mladí lidé a ty to vezmou trošku za jiný konec a je potřeba vás podporovat, takže rádi se do toho přidáme. A tam byl ještě jeden komentář od pana Horáka. Dobrý den. Horák, jsem tady domácí. Takže já tady na pana kolegu použil slovo bioplynové stanice, použil slovo kukuřice. Já se pokusím mu v nějakém krátkém komentáři, budu velice stručný, když je to složitý, některé názory v tomto směru poopravit. My tady sedíme s Milanem Kazdovým vedle sebe, on má bioplynovou stanici v podstatě průmyslovou nebo odpadářskou, já mám tu zemědělskou, takže každý máme úplně jinou, oba nějak fungujeme a důvod, proč tu zemědělskou je jednoduché, my jsme chtěli na ty zdroje, na ty suroviny vidět. To znamená, máme hnůj, ten je náš, máme kejdu, to je naše, a máme kukuřici, tu, kterou jste zmiňoval, mě to trošku, já se vám pokusím jenom ty moje myšlenkové pochody trošku, abych vám ten názor trochu poupravil, protože si myslím, že v tomhle směru nemáte úplně správné, ale každý máme nějaký názor. My
na ty suroviny vidíme, Milanka z Dunaně nevidí, ten musí pravidelně, jak se říká, denně ty suroviny schánět a nezávidí mu to, protože samozřejmě to je jednodušší, ať už ve vazbě na legislativu a jiné věci, protože mraky těch surovin přijde úplně jinam, než má mít a ne do ty bioplynové stanice. Takže otázku bych měl položit, co místo kukuřice tady u nás pěstovat. Já si sám dovolím odpovědět, protože mi těžko pozitivně na to odpovíte. My v podstatě máme v republice nějakých 3,5 milionů hektarů. Jsme v některých věcech totálně nesoběstačností, vepřový, dneska už i mlíko a jiný, takže ta živočišná výrazně ubyla, takže ubyla vojtěžka, ubyl jetel, ubyly jiný plodiny, které teda nepěstujete, protože nemáte čím krmit. Naopak pěstujeme kvanta obilí, který vyvážíme, Německo, Polsko. Řepka je sprosté slovo, takže ať už je to kvůli Babišovi nebo kvůli jiným věcem, to je druhořadý, že je to vynikající předplodina. Dneska brambory ekonomicky nesoběs nebo ztrátový a jiný, to bych tady dlouho povídal, to jenom jako uvádím, proč kam mířím. My naším cílem jako teď jako zemědělce, protože jsem jak starosta, tak zemědělec, sedím na dvou židlích, takže na to koukám trošku z jiného úhlu. Jako zemědělec samozřejmě mým cílem je, abych měl všechno stabilizovaný, dlouhodobý, pevný ceny. V energii se mi to daří. Jednou za rok si nasmlouváme na burze energii a celý rok z toho pak žijem dobře, blbě, podle toho, jak jsme si to nasmlouvali. Vepřový máme taky nasmlouvaný dlouhodobě. A jiné věci. A v ty rostlince, kde my pěstujeme kukuřici, pšenici, vojtěžku mám pro sebe, pro krávy. Pšenici mám pro sebe, protože ji dokážu skrmit. A tu kukuřici mám taky pro sebe. Skrmím ji u krav a skrmím ji v bioplynové stanici. Jinými slovy, těch 600 hektarů, který my máme jakoby v podstatě pouze pro vlastní potřebu, což je ideální stav. Nejsem závislý na tom, jak v tom trhu ten rok se ceny pohybují a to je velká výhoda. A když bych tu kukuřici nepěstoval, neměl tady bioplynku, co budu pěstovat? V obilí, který jednou je ztrátový, dvakrát, třikrát je ziskový, buď to Němci, Poláci berou nebo neberou, ale pořád je to rizikový z tohohle pohledu. Já mám tady ohromnou stabilitu v této podobě. A navíc jako republika na těch 3,5 milionů hektarů jsme nejenom soběstační, ale my musíme hlavně v obilí vyvíjet z republiky ven, nějaký 2 miliony tun, jinak jako se tady s proměnutím z toho, víte, co mám na mysli. Jo, takže nezbývá, než to obilí vyvíz. A já tu stabilitu v tomhle směru mám. A ta kukuřice samozřejmě do ty bioplynky je ideální ve vazbě s tím hnojem a s tou kejdou, který jsou jako odpadový. Pro mě to odpad, který já tímhle tím pádem velice slušně vyřeším. Takže je to samozřejmě k diskuzi, ale jenom vám oponuju v tom, že tyhle ty zemědělské bioplynové stanice já bych dokonce nařídil, aby u každé větší zemědělské farmy, kde živočišná výroba byla povinně. Ale to je samozřejmě můj názor. My z toho vyrobíme elektriku, tady svítíme z naší energie, dneska teda nevytápíme, já už jsem to někde říkal, že ten hotel je tak dobře odizolovaný, že v podstatě my tady spotřebujeme minimum toho tepla, taky vlastního, ale ta kukuřice v tomhle směru je pro nás úplně ideální stav, protože my si ji spotřebujeme sami a vidím na to a mám v podstatě jistý odbyt. To je jenom jako na dokreslení, jak se věci mají z našeho úhlu. Jo? Takže koukám na to možná trochu jinak než vy. Děkuju. No, koukáte hlavně na to jinak než zároveň vláda, že? Vy jedete určitě v zeleném bonusu nebo výkupních cenách a vaše bioplynka, nevím z jakého roku je, z 2012, tak vám to vydrží na 20 let a poté pravděpodobně už tu podporu nezískáte, protože vláda se strategicky rozhodla, že chce to právě z bioplynové stanice spíš zaměřit na využití biologicky rozložitelného komunálního odpadu. Takže tyhle ty bioplynky jedoucí na kukuřici asi velmi pravděpodobně budou postupně končit anebo nahrazovat vstupy, přebudovávat technologie. Samozřejmě, pan Gazda to zná, je to náročnější při získávání těch daných vstupů. Musí se člověk dívat na dovozní závislost, odkud, z jaké vzdálenosti ty odpady dovážíte, ale příklady dobré praxe v Česku jsou, ať už jsou to Kněžice, anebo bioplynka v Rýmařově, která taky jede právě na biologicky rozložitelnou část komunálního odpadu. Ta debata je otevřená, všechno má nějaké své plusy, nějaké mínusy a záleží na tom výsledku té strategické debaty, jaký směr v rámci využití bioplynu podpořit. My jsme možná zároveň i malinko odbočili z té předchozí debaty pana starosty o tom, jakým způsobem
využívat dotační příležitosti. Ono je to podle mě také o zpětné vazbě starostů směrem na instituce, které připravují ty jednotlivé výzvy. My jako s Vás Moderní energetiky spolupracujeme s firmami, které působí uvnitř celé Evropy. Česká republika má docela právě náročný systém čerpání podpory, ať už jsou to města, anebo právě ty firmy. Ve Velké Británii je třeba podpora pro domácnosti anebo i firmy, pokud je investiční na fotovoltaiku, poměrně jednodušší a může ji často administrovat i ta samotná instalační firma. U těch malých instalací například by podle našeho názoru stačilo prokázání instalace fotografiemi, prvním naměřeným výkonem výroby v té dané fotovoltaice a fakturami za samotnou realizaci, pokud by se takto propláceli de facto podpory u výkonu do 30 kW, bylo by to právě pro jak municipality, tak firmy podstatně jednodušší opatření, jak rozhýbat investice do fotovoltaiky. Je to věc, kterou chceme otevřít právě na úrovni vlády, tak aby Ministerstvo průmyslu a obchodu nebo životního prostředí o digitalizaci české ekonomiky anebo administrativy jenom nemluvilo, ale reálně začalo dělat kroky, které mohou přispět rozvoji právě těchhle z těch chytrých řešení, tak aby vás to nezatěžovalo nějakou administrativní náročností. Tak uvidíme, jak na to bude vláda slyšet, ale každopádně je také dobré právě pokud jste přímo starostou tlačit na Svaz měst a obcí nebo Sdružení místních samospráv podle toho, v kterém sdružení jste v rámci vaší městské části a zkusit tu debatu moderovat i přes tyto silové skupiny, protože oni jsou součástí taky řady pracovních skupin, kde to vylepšování podmínek právě pro vás jako uživatele těch podpůrných programů mohou vylepšovat. Já na to chci krátce reagovat. Energetické úspory můžete, myslím, v současné době čerpat z 5 operačních programů a 2 jiných ještě dotačních titulů, což je velký chaos. Blízká se na lepší časy v příštím programovém období, ale my jsme stát, který je velmi sektorově zaměřený a bohužel vidím, protože jsem u přípravy těch dotačních titulů na příští programové období, že každé ministerstvo si dál bude hájit svůj dotační titul, takže přestože se Svaz města obcí i jiní, kteří snaží o zjednodušení, tak se úplně bohužel moc na lepší časy neblízká. A když si uvědomíme, že na Ministerstvu průmyslu a obchodu v OPPIKu v současné době leží 14 miliard korun, které by měly být alokovány právě do moderních energetických úsporných opatření a prostě se nečerpají. Já jsem možná ještě chtěla malinko nakousnout tu oblast Smart City. Svaz města obcí v současné době zpracovává strategický rámec Svazu města obcí v oblasti Smart City. V podstatě teďka by měla někdy končit analytická část a někdy na podzim by mělo dojít k té návrhové a my bychom pak velmi rádi právě se Svazem moderní energetiky udělali celonárodní velkou konferenci. Pokud by někdo z vás měl pocit, že by se do tohoto projektu chtěl zapojit, tak určitě přes Soňu nebo přeze mě ty kontakty seženete, protože já, když jsem ten projekt podávala, tak jsem si řekla, že je příliš mnoho technologických firm, které klepou na dveře starostů a něco nabízejí a vy vlastně nevíte, jestli to chtít nebo to nechtít. Tak jakoby naše idea byla taková podat projekt a podívat se, co všechno by mohlo být smart z pohledu velikostní kategorie obcí a její svěřených kompetencí. A v podstatě řešíme pochopitelně ty 3 základní, což je mobilita, vodní hospodářství a energetika a pak vlastně i takovéto chytré řízení. A tak já uvidím, jakým způsobem kam dospějem. Já jsem na tom grémiu byla teďka v 2. kole, Soňa byla v 1. u paní ministryně a je pravda, že ten tlak jakoby toho biznisu na využití moderních technologií je velký. Já si myslím, že je to jenom přirozenou součástí technologického vývoje a i kdyby se to nemenovalo Smart City, protože víte, že jsme prošli periodami, kde byla vize na konci inovace, kultura, sociálno, odolnost, nevím čím vším, teďka už delší dobu žijeme jakoby v té periodě toho, že všechno musí být inteligentní a smart. Já si myslím, že je to přirozenou součástí
prostě vývoje a rozvoje a je jenom o tom, jakým způsobem to budeme aplikovat. Já si myslím, že je důležitý i u toho chytrého řešení, nejenom teda energetiky, si říct, v které fázi toho plánování to vlastně má být zakotveno v nějakých dokumentech, jestli už v územním plánu, nebo v regulačním, nebo v nějakém jiném, prostě aby se na to nezapomnělo. Mně možná napadá, že je to hodně podobná situace jako v odpadovém hospodářství. Vy jste tady oba dva trošičku naťukli, že chybí dlouhodobá koncepce moderní energetiky, která by odpovídala 21. století. Co si budeme povídat, názory našich vládních představitelů nejsou úplně vizionářské, pokud to řeknu velmi taktně. A to samé je i v odpadovém hospodářství. Tady pak je taková dlouhá propast až dolů k těm starostům, kteří se potkají, rádi by ty věci dělali jinak. Je spoustu těch chytrých starostů, chytré město je, když je chytré vedení. A mezi tím jsou právě ty oborové různé asociace, svazy a různé skupiny, které nedokážu je zmapovat úplně dobře v energetice, ale v odpadovém hospodářství je čím dál více a většinou vzniknou s nějakou konkrétní potřebou něco někam prosadit. A já si myslím, že je hrozně důležité a je to taková jako společenská potřeba kontrolovat ty aktivity těch svazů, protože mají neuvěřitelné konexe, prosazovat věci, které v závěru, když potom spadnou zpátky dolů na ty starosty, tak absolutně nedávají smysl. A zjišťujeme, že je to jenom cíleně prosazené něco, aby se někde podařily upřednostní technologie, které zrovna někdo má. A proč to říkám? Je hrozně důležité. A tady to zaznělo včera několikrát. Jsme součástí svazu takového a takového. Úplně se nestotožňujeme s tím, co ten svaz komunikuje dál. Tento svaz a tyto asociace mění a nasměřovávají celé tyto segmenty. A my se potom bavíme s ministry a říkáme, no bohužel, oni říkají, bohužel pro nás tento svaz je nejdůležitějším partnerem a jejich názor je takový a takto skládkování do roku 2030. Věřím tomu, že ten svaz to možná myslel dobře, ale zavaří nám všem na dalších 15 let. Jestli je to takové podobné v energetice, tak možná bychom měli trošku opakovat i to, co vy jste tady říkala. Pojďme se zapojovat a pojďme dávat ty příklady ze spodu, ty podněty a kontrolovat ty aktivity těch svazů a oborových sdružení. Protože když je potom člověk vidí ještě dál a tam ta interakce už je přímá a ve chvíli, kdy jste státní zástupce a jednáte s těmi svazy, tak předpokládá, že to je názor většiny, ale ono většinou, ta většina není úplně proaktivní. Já bych si možná dovolila zeptat na poslední dva takové body, protože v energetice máme ještě další dva hosty. Když bychom mohli v sekci moderního směřování zanechat nějakou stopu, kterou můžeme udělat my všichni na našich obcích, v našich svazcích, co by to mělo být? Jakým směrem zabojovat, aby úspory byly tématem dne, aby moderní energetika nemusela mít tolik pozornosti ve smyslu, že je nutné ji prosadit, aby se stala prostě jednoduše součástí každodenního života bez toho, aniž bychom o tom vůbec ještě dneska diskutovali. Já předám mikrofon tady kolegovi Martinovi Sedlákovi. Já si myslím, že je to zapojení vlastně občanů do zpracovávání energetické koncepce města. Ukázat ty možnosti, že vlastně každý sobě bude doma energetikem, pomocí, já nevím, fotovoltaiky, pak bateriových systémů a podobně. Tady jde jenom o to, aby ta distribuční síť to uměla potom vstřebávat ty přebytky a podobně. Já si myslím, že jsme na začátku něčeho, co za chvíli bude úplně v podstatě jakoby normální, přirozené. Takže asi takových víc pilotů v podobě tady pana místostarosty, nebo starosty, pardon. A vlastně to jakoby vstoupí asi jakoby normálně do té realizace, jak se říká, implementace. Já odpovím vlastně dvěmi částmi. Jedna z nich je ta nejbližší. Možná pokud jste z municipalit, anebo jste v kontaktu s městy, které mají přímý kontakt se svými obyvateli, tak až se vrátíte domů, tak třeba v pondělí vyzvěte své občany, aby využili kotlíkové dotace, protože postupně v následujících měsících bude vyhlášena poslední výzva 1. dubna. Začne běžet a je to poslední možnost. Není aprílem, že kotlíkové dotace končí. Jsou z nich vyřazeny už konečně uhelné kotle, jsou určeny na tepelné čerpadla,
kotle na biomasu a nebo kondenzační plynové kotle. To je vlastně to nejpraktičtější, co může domácnost udělat, pokud ještě stále topí uhlím v rámci ekologizace svého tepelného hospodářství. Tak to je ten jako nejbližší, nejkratší horizont. A v tom dlouhodobějším bych právě navázal na Marušku, a to je smartifikace měst z pohledu aktivních spotřebitelů energie, ať už jsou to domácnosti, nebo komunitní energetika. Postupně se otvírá prostor právě s nástupem energetického balíčku Čistá energie pro všechny Evropany k tomu, aby bylo daleko jednodušší vstupovat do vlastní výroby energie domácnosti anebo právě komunity, které mohou být právě řízeny městy, nebyly zatíženy zbytečnými poplatky anebo administrativními překážkami, jak si vyrábět energii sám, sdílet ji, ukládat ji. Města, případně obce nebo masky by mohly myslet na rozvoj aktivních spotřebitelů energie při tvorbě svých energetických koncepcí. Bohužel zatím jsem ještě neviděl město, které by tohle mělo progresivním způsobem, tak jako to známe z Německa, Dánska a nebo Portugalska, zapracováno v rámci svých koncepcí, ale věřím, že v následujících 2 letech se objeví první vlaštovky a bude to trend v příštího desetiletí v rámci české decentralizované energetiky. Perfektní. Tak já moc oběma děkuji za váš příspěvek.